Mějte vesničaný, přijel King Markus. Proč tak jdu za penězma, aby fakt člověk měl svobodu? Jo, brokovnici. Pak se mu to stojí, ty vole. Tady je hrozné rozpilování. Vlastně podat, chlapče. Co jazy, dělej, střílej, střílej, šup, dělej. Drž to. Ty p***o. Ahoj, tady Honza Hanko, tohle je Martin. Já vás vítám v Solnicích, ahoj. Máme tady youtubeři střílejí další díl, máme nový hosta. Ten za Magorat. Vesničaný, vole. Mějte vesničaný, přijel King Markus. Jsi nějaký Dubajanec, Peršan nějaký? Zapálit. Vyhrazený parking, zařídit. OK. Červený koberec rozstávám, prosím. Ano, se samozřejmě. Uděláme to, za prachy dobrý. Prodejňáci, vole, vesničaní. Tady máme nějakého vysokého pána. Čau, Markus. Čau, zar. My se neviděli. Tak už ahoj, čau, ahoj, čau. Zár. Dlouhý léta. Chceš to, nebo si to mám nechat? To jsem, vole. Money, money in my pocket. Tak bez červeného koberce, kamaráde. A bez chlapičku, ale budeš. A budeš střílet dneska, až se s tebe bude kouřit. OK. Já jsem viděl, ty jsi střílel někde v zahraničí, že jo? Velej, no. Kamoška mě vzala na střelnici, takovou tu nejznámější, kde John Wick se trénoval. A... Ty jsi pochytil že... griffy, jo? Jo. Něco tam máš, jo? Furt mě jebali za to, že nedávám hned z brandolu. Jasně. Furt držel, chci střílet. Ale my jsme v Česku, tady jsou daleko přísnější pravidla než v Americe. Pak jo. Když ho střílíš, tež musíš dolů, jo? Si říkám, z čeho jsi střílel, víš? Zatím první příčku drží tady. Ty, kolik jsi nastřílel ty? Už jsem to. Já chci porazit. OK, dneska máme challenge teda. Tak dneska je to teda Markus challenge a Hanzi. Mezi mnou a Markusem. Jenom tvoje skore se bude započítávat samozřejmě do výsledku, moje ne. Jo, takhle, takže to normálně je na body. Jak třeba u Kaškáru měří nejlepší čas, tak u tebe jo. Je to na body, jo? Přesně tak. To je Hanzel Top Gear. To vzniku? Jdeme na to. Jo, jdeme na to. Ještě než se vrhneme na střílení, tak sledujte Adventure Club na Instagramu. Co si myslíš o mém novém projektu? Ty kempy zní super, takže chlapi potřebují mládež trošku disciplíny a morálky, takže jim tam jde pořádně zabrat na těch kempech. Děkuju, teďka jsi mi nahrál, protože na www.adventure.club.cz tak jsou vypsaný dva turnusy letních kempů, tady ten rok, tak budu rád, když se přilásíte a dorazíte za náma. Nešetří tam, jo. Nebuď. Tak vítej v našem království, píš v jeho království. Pohodě, tady cítím mír. Když chceš soutěžit se mnou, tak já budu střílet z toho stejného co ty. Okay. Nebudu si to nějak zvýhodňovat. Tak klasika devítku, že jo? S širokou rukou je ti. Tobě se vlastně líbil ten hacker, takže vyndáme hákáčko. Jo, si vlastně model SFP 9. Tak, prosím. Díky. Normálně jsem ve stresu z toho, jak mám taky soutěžit. Jo, pozor, jo. Počkej, já jsem vynervovaný, jo. Jsem vynervovaný z toho. Počkej, tě porazím. To je si projedeš, ty vole. Mě zajímá s tím tlumičem, jsem ještě nestřihl s tlumičem. A ta penula sedmička, tahle ta malá, je v Morážce, ale samozřejmě klidně si ji vezmi do soutěže. Přátelé, tam to bude možná první díl, kdy soutěžící nastřílí víc bodů než možná. Maximum. Tak, prosím. Takže 100 bodů z 90. Co zvědá, jaký to bude mít zvuk? Ve filmu to je vždycky. Ta Morážka má ten zvuk skoro filmovej. No a jdeme na M-ko. Ty co znamená na to M-ko? Markus. Přesně. Ne, profik vysvětlí. Jak M-ko je military, ale samozřejmě od teďka už to je Markus. Tak to dobereš, Markusy. 15. To je 15. OK, můžeme AR 15. Můžeš si vlastně brát buď od firmy Schmeisser? Jo, jo. OK, bereme asi. Krásná, 2-2-3. Tady cítím víc testosteronu teď. No má, cítím víc testosteronu. To jsou kameramanovat, ne? Nabitý. Až si ustřeješ pindíka, to bude líto testosteronu vzduchem. Ne, kámo, já nevím jak ty. Ty máš možná pindíka. Počkej. Já nemám zdrobněli. Dáme ho brokovnici krátkou. Jo, brokovnici, jo. Co dělá to? Kasolta. I like it. Je to sice teda made in Turky, ale... Co výstřel nabíješ, nebo co dva? Jeden vždycky nabíješ pohybem před zad a budeš střílet. A dáme tam slunější broky, aby si jako pěkně láme palce, je to dobrý. Ale bude tě slušet do toho vrátku, jo. To takhle chodil, myslím, nebyl to Schwarzenegger na těm filmu? Jo, to byl ten Terminator, ne? Takhle. Jsem ho to naučil. Jo. Naučil I'm back. I'll be back. Cool. Takže to byl Terminator a tam stojí Markus Nátor. No, takže jako výběr zbraní krásný. Super. Navera. A my tady takový okénko životní. My jsme natáčeli, když jsi skákal salto. Já jsem tě učil salto v tělocvičně. Od té doby ti narostly hodně vousy, brejle ti narostly. Prosím tě, co se událo všechno ve tvém životě stručně od té doby, co jsme se naposledy viděli? Ty jo, spoustu věcí. Já jsem se vydal cestou biznisu, který mě hodně lákal, takže jsem slušně rozjel 5 firem a chtěl bych udělat můj takový cíl podnikatelský je miliardu. Miliardu. Do 2 let si říkal. V obratu. Otužuješ se? Každé ráno. A doma nebo někam chodíš? Ne, doma. Doma máš nějaký kýbl. Ne, sprcha. Přesně nechodíš. Ty se otužuješ? Já se otužuju. Chodíš někam do... Do sprchy chodím taky.
Já jsem vůbec nesprchuju teplou vodu. Vůbec. Marku, si pak chápu tu miliardu, jestli si nepoužíváš teplou vodu dneska, tak tam chápu ty úspory potom. A to potom stáně výdajů, samozřejmě rozumím tomu, že pak tam miliardář. A jak se stát miliardářem? Ale ještě k tomu dodám, že proč tak jdu za penězma, aby fakt člověk měl svobodu dělat, říkat, co chce. Že víš, ty mě znáš, já jsem malý revolta, že jo? Spousta lidí neví, ale ty věci, které jsem o společnosti tvrdil a říkal, tak já se k tomu chci vrátit. Že pokud chceš změnit zemi, musíš koupit média. Já se snažím fakt lidem ukázat, že peníze jsou dobrá věc, všichni chceme peníze a důležité je, jak je používáš. Já věřím, že kdyby lidi měli více peněz, tak by začali skutečně dělat to, v co věří, kde mají potenciál, talent a všichni jsme byli šťastnější. Jdeme střílet. Střílíš první, já se tam postavím. Co bude líp střílet. Jo? Já si myslím, že chceš jakoby soupeřit, jako že féruje. A ty chceš soupeřit s mrtvolou. Ty střílím jenom do nohy. Kolik dostanu, když trefím ten telefon? Jako necháš tady auto. Že mi vemeš auto? No jasně. To BMWčko? No, nebo to. Je to čínský, je to BMWčko. A on to nechce slyšet, ale. To trochu rozhodíme, vole. Hej, právě. Oni mi do toho kecají, to napadí. Musím se rozhodit soupeře, že jo? Černá. Černá, dobré. Asi se v Americe kluk něco naučil. Jako je věc, že ten střelnic, co to točil na Vika, měl svoji váhu. Ty jo, dobrý, všechno černý. No. Ta paráda, terču. Ta Markusy. Show me the money. Jsi velký zabiják, ty jo. Markusy, jo. Let's go. Ale dobře mi to vysvětlil, musím přiznat, že jsem dlouho nestříhal, to je paráda s tím výdechnutím. S posledním výdechem. Poslední výdech. Teďka jdu na to já, jdu si tě podat, chlapče. Hanzi, čekáme na tebe, ale. Hanzi, fakt my spěcháme, ty vole, opravdu, to je, aby byl takový klidná zóna. Co je, Hanzi, dělej, střílej, střílej, šup, dělej. No tak Hanzi, uvidíme, jak chlapat, kamaráde. Jo, všecko černé. Státě nerozhodila situace. Černý, ale bylo to o něco horší. Desítka nepadla, no. Pevný. Když jsem tom trénoval, on má taky pevnější zadek. Ty zvuču měla zadek? Chvilku jsem se podíval, nebudem to vystříhat nebo to. Tak máme 9, 8, 7, ale není to tržený do osmičku. Takový spekulativní. Ale to je přísný, Hanzi. Budeme přísný. Máme nějaký 24, takže se dá říct, že... Jako Markus mě zatím uniká. Hanzi. Pár budu. Ukáž? Je to tvrdý, no to seberu, Volta, no. Ještě to, tam... to ještě zůstalo. Fajn. Tak jo, jdeme na další zbraně. Ten tlumič má váhu ještě vepředu a když to držím tady, tak mi to může tu mušku trošku korigovat, že jo? To jo, ale takovýhle ruce by to měly udržet, ne? Ty vole, ty víš jak na mě, kamo. Tak jdeme na malorážku s tlumičem. Já si tím tlumičem nejsem jistý, že podle mě je to těžší s tlumičem. Co na to říká profik? Ale... Tak teoreticky, když máš další hlaveň, tak tě to mělo to být přestavčí. Ale ten tlumič není hlaveň. Ta střel už tím pouze prochází. My před sebe a můžeme klidně pálit. Aha. Ten chlap má velký svaly. Se na to dává hodně času. Jako podle mě, kdyby jde na to hodně takticky. Kdyby hypnotizoval hada, podle mě. A ten had normálně usne. Protože já chci vyhrát. Tomu se říká fokus, já to beru vážně, já chci vyhrát. Hluboká meditace. Tak se mu toho stojí, ty vole. Ty vole! Já se podívám, proč, proč. OK. Co? Dobrý. Já myslím, že ještě nešli do černý, co? Tak se podívám tam. Rozné rozpilování tady, rozné rozpilování. Tak se nemyslíš, že tě to tam necháme zadarmo, ne? Že tady zválcuješ všechny a ještě jako to... Ty vole, desítka. Bum! Počkej, co jsi říkal o tom tlumiči? Je tam desítka, vole. Co jsi říkal o tom tlumiči? Co jsi zahoval nebo? Nějaký problém s tlumičem, ale desítka. 10, 9, 8. 27, hlavně. Markus, jsi stoupáš jako hvězda z hůru. Oboz víc. OK, tlumič je v pohodě. Hanzi, jestli to projedeš. Já se přiznám, já jsem byl trénovat. Já jsem byl trénovat dva dny předem. Oj. První nervozita, už mi to tady vypadává z rukou. Ty se chvěješ, ale to je blahem podle mě. Hej, takže tak tě můžeme taky rozpilovat, jo? Samozřejmě. To divný tady ta zbraň. Hele, nekaž si auru, jo? Ty jsi tu zbraň, už jako si jíka pošpinil, že je špatná, vole. To je pravda. A teď ti to určitě Hanzi vrátí nějakou čtyřkou. A je to tam, ty vole. Dobrý. A to bylo vtip, Hanzi, promiň. Už jsem se lekl, že tam fakt padla čtyřka. Ne, to. Já nemám rád čtyřky. Radši trojky.
Čtyřky už jsou moc velký. Hanzi, nebylo to špatný. Vypadá to nadějně. Vypadá to dobře, pozor. Je jako velká šance, že ten battle ve záma bude hodně napínavý. Pozor. Pěkně. Z toho tlumiče si říkali, že to bude blbý a je to nejlepší. Ale krásná hodinu desítka, jsem vás i přesvědčoval o tlumiči. Je to zatím hodně vyrovnaný. Kvalitě české zbrojovky, jo. Teď už jsem do toho osobně zainteresoval. 28. Tak počkej, teďka prohrávám o kolik, o bod. Takže teďka musím nastřílet prostě o 2 body víc než ty, abych tě porazil. Tam je střílet ze Schmeisteru, je to puška typu AR-15 a je nastřílená na 50 metrů a nulu. To znamená, když budete mířit přesně na střed, tak ten zásah vám půjde malinko dolů. Že mířit, pokud víš? Byste chtěli být fakt přesný, mířit tak na 8, 7. O 5 centiáků, jo. Kolik je 5 cm, tolik? Hanzi, znáš to, Hanzi, to je 20, to je 20, Hanzi. Ne, to je 5, ne, já jsem myslel. Víš, jak já mám 5 a je takhle velký. To je napínavé. Je to napínavé? Hej, to je drama. To jsi nečekal včera, říkal jsi, chtěl přijdu s nějakými vidlákama. Tak s vidlákama je největší prdel. Mě nemají záchody tady, má chodíš ven. Co je záchod? O čem to mluvíš? Já přeberu kameru, aby jsme ukázali taky kameramanku, manželka Martina. Jdeme to, pánové, vydáme nábojem. Držím palce. Nabít tři náboje. Co pořádné. Tam je velká šance, že s tím nadměřováním by to mohl zamíchat pořadím. Tak jo, můžeš pálit. Šel mi doma, nejeden šel mimo, že jo? Víš, jak ta poučka začát? Máš mířit malinko vej. Já jsem na to zapomněl. Tak máme 7, 6 a 6. 19 má. Kolik měl tady? 76 měl. Myslíš, že to bude poprava nebo ne? Ty vole, tohle kolo se mi nepovedlo. No. Mám mířit na střed? A dej mu šanci. Ne! Poraž mě, vole. Ty už je jasný, když to zvedneš nahoru, vyhrál. Boj neznám bratra. Tak tam běž. Ale třeba mě někam něco rozptýlí a... Taká dlouhá ta pažboč. Zkrátím. Střílim na střed, jo, když tak. OK. To je hodně fairplay. Bych tam vytvořil šance ještě. Takže si myslím, že to šlo taky dolů. Takže šance byl fairplay a střílil to na střed stejně jako Markus. 8, 8, 7. Gratuluju, kámo. Děkuji. Gratuluju. Já děkuji za vyzvání, jsi první, kdo mě vyzval. Já jsem měl 75, to mě staví do pozice, že jsem tě dneska přestřílel. Tebe to v síni slávy, já tam nepočítám, tebe to staví na třetí místo. Bronz? 72. Ještě zlatý, lepší, ne? Byl Molny, na druhém místě měl 74 a 76 měl Perry. Jak jsi spokojený se třetím místem? Tak já nejsem spokojený, že nejsem první, ale jo, super. A kluci klobouk dolů, co nás střídali, příští tě porazím, kamo. U tebe, víš, tam v Americe někde. Já tam budu velej, tak můžeš dorazit. Tak my s Martí asi dorazíme. Já mám rád rychlost střelbu. Pošle letenky a my dorazíme. A teďka tě čeká bonusová zbraň. Vybral jsi z brokovnici, ale takovou, kterou si ještě nikdo nevybral. Jak moc to kopá? Hodně. Hodně. Určitě, že ta brokovnice není napřená v rameni, takže budeš celý vlastně držet tím zápěstí ani palcem. Že opravdu použij levou ruku a fakt to tady sevři tou levou rukou, aby ta brokovnice nešla nahoru a neprašťovat tě. Úplně nová, neochozená ještě. Tak, máš to připravený. Prosím. Ty pič***! Prst na rám. Tak to je masakr, vole. Kokos, to je masakr. Teď ti čeká to nejsilnější. Drž to. Ty p***o! Tak to je husté, vole. Tak to je husté, vole. To bylo jako je méně silná, silnější a silnější? Kamo, to je síla, vole. To jsem nečekal. Já ti říkal, že to pořád je tu hodnou. Já jsem nečekal, že to tak kope. Já bych ti neříkal to ty blbosti. Jako to fakt kope ranec, ty vole. Čum. Ty kokos, to máš pěkně rozřezaný. To je normální, že tak brokovnice kope? Kope i hůř může, ale ona je těžká v tom, že se drží jednoruč, takže samozřejmě o to směl těžší. Totálně, ta brokovnice, to jsem nečekal. Normálně jako bomba. Až na vykloubení palce. Chceš něco sdělit divákům? To jo, si poděkovat za pozvání, bylo to super. My taky děkujeme, že jsi dorazil. Že tě porazím, kámo. Fajn, děkuji za. Super instrukce. Děkuji ti. Užil jsem si to a sledujte dál. Já ti vyjdu kempy, kámo. Děkuji. Dej jim tam pořádně. Budete tam moji střílet? Budeme, no. Fakt, jo? Nemáme tam střelnici, ale ze vzduchovky se dá střílet. Jo. Že novorubý scout. Takový moderní, lepší. A samozřejmě peace. Máme rádi mír. Tak se mějte, zatím ahoj. Čau.